Tak já, kdybych měl zhodnotit naši sezónu, tak tam byla hodně těžká. První polovina nám zas až tak moc nevyšla. Nakonec po nějakých 20 zápasech jsme se ocitli na samém dně tabulky. Situace byla vážná, no, ale nakonec jsme dokázali jako tým se probudit, kluci se semkli a dobrýma výsledkama jsme se odrazili zase někam vejš. Důležitý zápasy o 6 bodů jsme zvládli, jak to byla Polička, Žamberk a tak dále, takže to nám hrozně pomohlo a nakonec, já nevím, po dnešku jsme asi nějaký 8, takže si myslím, že to je nakonec solidní a důležitý, aby kluci aby nepřestávali věřit, aby chodili trénovat, aby byli zdraví a udrželi si dobrou formu a přeju jim do nové sezóny, ať se jim daří. Já po 3 letech u týmu končím a budu odpočívat. Přál bych si, aby ty zranění hráči jako Petr Šindlář, Jiří Janda, se vrátil David Formanu, tak by nám to pomohlo určitě tomu týmu, přišla by větší kvalita, víc hráčů by byla do pole. Myslím si, že by potom neměl být problém nějaký na příští sezónu s hrou nebo s nějakým nedostatkem hráčů. Samozřejmě by mrzelo by, kdyby odchod bratrů Vančurových, který jsou základní kámen asi sestavy, ale to se dá nic dělat, třeba se ještě vrátěj a oni taky, aby jim sloužilo zdravíčko a věřím tomu, že by se ještě vrátili buď na skoče, nebo že by se vrátili v průběhu příští sezóny, v polovině, na jaro třeba, že by byli připraveni. To je tak nějak asi všechno. Držím klukům palce, děkuju vedení, děkuju Lukášovi Pikalovi, děkuju trenérovi dorostu Jiřímu Trekovalovi a fanouškům, kteří jsou skvělí a samozřejmě všem hráčům. To je tak nějak asi všechno.